Ahoj modeláři, mám pro vás druhé losování naší velké letní soutěže, které probíhá za období 19. až 25. 7. 2010. Jak už určitě víte, tak jednou z podmínek bylo stát se Facebook fanouškem stránek RC Album a současně být Facebook fanouškem stránek RC Server. Já nyní vylosuji jednoho z vás, který získává zvýhodněnou poukázku na nákup zboží z nabídky společnosti Astra, což je sponzor naší soutěže. Takže když bych se pustil teď do losování, 3, 2, 1, dávám Enter. Takže první vylosovaný fanoušek je Vladimír Herman a opět zde vidím, že ten programek vyhodnotil jakože vyhrál. To znamená, Vladimír Herman byl současně Facebook fanouškem na obou dvou serverech. Koneckonců můžeme se na to podívat. Zde jsou skopírovaní všichni Facebook fanoušci, kteří se účastnili druhého kola losování. Já je postupně všechny zobrazím, aby nebyly nějaké pochyby. To znamená, tohle jsou Facebook fanoušci RC server. Jsou seřazení podle abecedy, takže pokud budete chtít, můžete si tam velice snadno dohledat. A zde už jsou Facebook fanoušci pro stránku RC Album. Tak, zkusíme najít nejdříve na RC serveru Vladimíra Hermana. Takže já na vyhledávací pole zadáme Herman. A vidím, že opravdu ten fanoušek tady je na RC serveru. Podíváme se ještě na RC Album. Opět dáme vyhledat výraz Herman. A vidíme, že i zde Vladimír Herman je. Takže mě nezbývá nic jiného, než panu Hermanovi blahopřát k výhře a počítám, že jej budeme ještě dnes kontaktovat. Blahopřejeme.